Kámo, to jsou jednoduchý levely úplně. Viď? Že jo, jsou jednoduchý, viď? Jsou jednoduchý, no, já to říkám. Viď, už jsem tam byl. Viď, už jsem se tam čvachtal. Čvachtal se v té vodičce. Ale jenom moje mrtvola, no. A bože, tak pojď už. No. Čau, se dělá jsem dalšího videa a tentokrát tady máme další dropper a tentokrát kosmický s Olim. Čau. Jakož jsme takovou kosmickou četku, nevadí. No nicméně, dáme se do toho, je to docela velká mapa, 17 levelů tady, takže jsem docela hodně zvědavý, jak to budeme dávat. Doufám, že tam budou nějaký speciální, o! What? Jo, tlačítko. Dead counter, aha, ok. No, nicméně jdeme teda na to, dáme nějaký první level. Co tady máme? Alien Planet nebo Dragon Planet, vyber si. Vendel, víš, to mě zavolalo, že my máme jenom jeden život. No ne! Jsi to všiml? Hej, tady dáme Alien Planet, hej. This was the beginning of something awesome. Oh. Hej, to, já si úplně pamatuju, jak jsem tak před dvouma rokama hrával klasický ten dropper a... Já to mám! Bylo fakt super. Já taky. Nice! Ti krása, musím říct, že jako nevypadá ti špatně ty mod, no to mapa ta první nevypadá špatně. Budeme to brát takhle, nebo tak takhle, jo. Nechám se to uvidím. The dinosaur just had some habanero pepper for lunch. Habanero! Hej, pojď se, pojď, tady máš dinosaura, ty budeš do něj skákat. Mexikáno, Mexikáno, dinosaura. Kde seš? Tady vedle tebe. Aha, že nevidím, tak jsi, ooo, jdeme na to. Ty krap, no už. Jo, tak už mám první smrt, no. Tyjo, my tady spadneme do toho jeho chřtánu. Já nevím, jestli mám skákat do něj, nebo... Jo, jo, je tam cesta. Jo, jo, byl jsem úplně dole, ale zhrnul jsem. Ta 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 těsně vedle toho! No nevadí, tak znova. Že, ale tyjo, fakt se mi to líbí. Dneska no. Vybíráme jenom samý dobrý mapy. No, myslím, že jsme s Olíkem tady natočili... Mějte už s tou mapu, ano. Ale nema, jo, vidíte, když tak na jeho kanálu osu. Já vždycky z začátku to držím, pak to pustím. No, koukám, že ty děláš úplně to samý jak já. Nicméně já to zkusím hodit jakoby ob něj. No, no ne, tam mi to nepustí, to je úžasný. Tam to nejde, ne, tam to nejde, co? No tě to nepustí. To si děláš srandu. Ne. Hej, ale tak jako já už to prostě musím dát. Ale není to zase tak těžký, já už jsem tam byl, no. Vedle toho. Mám to! Yes! Hej, kam ten dinosaurus ze zdola. Jak tam je umístěnej, ne? A jenom, aha, ty. Nechci říkat, ale my prolejzáme jeho zadkem. Takový červený. To je prorvaný. Dobře, co tady máme další mapu? Lava další, planet. Lava planet, oh. How could Rob even beat Presto on this realm if doesn't have a job? What the fuck? To není vůbec těžký, jak jsem tam byl úplně dole? Já taky skoro, no. Kdybych teda nespadnul, no, dobře. Je to jsou ohnivý pekmení. Jo, no. Ne, vždycky vedle toho, takový malinký kousíček. No, ne asi, zase. Ta-ta-da, ta-ra-ta-ta-ta-ta, no jsem upálil, jsem ho tak nevadí. Hej, Vendele, my furt nemáme zapnutý ty partikly. Já už jsem se zapnul. Jo. Protože nebudu mít přece vypnutý partikly, že jo. Když nemusím. Jo. I když jako, jak jsem před chvílou říkal, že dneska vybíráme jenom ty dobrý mapy, tak... Nechci říkat ole jako jo, ale tam ta první mapa to bylo docela halus. Ty jsi to dal? No, počkej, ty jsi ještě nespadl? Ne. Aha. Tak nevadí, tak udali jsme to. Cosmic planet, oh. Stay napsáno. I know the planet are attractive, but I try to stay away from them. To vypadá jednoduše. Aha, vypadá to jednoduše. Hej, Wendell, počkej. Ty tady přeskakuješ, co? Jsi... Čau. Jsi kokos. Počkej, sakra. Tady a mám to. Nice. Máš to? Tak pojď, skákej. To bylo přesně těsně vedle. Jo, dobrý. Jsem pojď, tak bugalo. Pojď. Já jsem do tebe chtěl bouknout, aby se to nedal. Tak nevadí. Hej.
Cosmic Planet máme Ice Planet. Oh. Beware of the transparency of the ice, I could trick you. To je zajímavý. Oh, what? Vážně? Těsně vedle toho? Kámo. To si děláš stranu přesně na roh? Přesně na ten roh, pitomej. Tady. Není možný tohleto. Tohleto není možný už, ale jako... JAK TO NIK TAM NIC NEBYLO?! Probůh! Mám to, nice. Co? Tam se vždycky připadá nějaká kostka blbá jedna. No nás jeden let, prostě se tam úplně... Aha, já koukám, ty to umíráš nahoře, tak nevadí. Já vždycky na tom posledním, protože jsem ho vždycky neviděl, no tak nevadí, ale zkoušej to. No. Počkáme si na pana Olíka, ne, počkáme si. No dobře. Já ho ušetřím, no. Ušetřil jsi mě. Dream Planet. Oh, Neon Cat! Get your head straight and don't let the Neon Cat get you. Jeronimo, hey, já mám 30 smrtí. Au. To není fair. No, tak trošku víc no máš, no. Jeronimo! Ne, Neon Cat! Víš, co to je tam uprostřed? Kámo, jako kdyby mě chtěla sežrat. Au. Jaký netopír, ne, tam uprostřed. No, taky mi to přijde. Jo, je to netopír. Kámo, já byl tak dole, nebo ne tak dole, já už byl úplně dole, ale nedal jsem to. Ne. Pojď. Takovej kousek. Víš, co nejvíc fane vždycky, když třeba letíš za někým a úplně vidíš, jak moc se tomu vyhýbá. Prostě jako, jak může nějaká postava prostě v letu takhle korigovat ten let, to je pe... What the fuck? To si ze mě až srandu, jednou nohou už jsem tam byl, jednou nohou už jsem se koupal v té vodě a... Jednou nohou se koupal v hrobě, už bych spíš řekl. Ne v hrobě, v vodě. U toho bych to právě dělal spíš jako v tom hrobě, ale... Tak to oběma, ale... Au. Ježíš zase! Neon Cat mě dostala. Jsi au! Monitor. Jaký... Cože? Ty prasknul monitor z toho? Ne, že jsem si poprskal monitor. Že jsi ti neprasknul monitor. Hej, to by bylo, hej, to už bych asi ani nevypl Skype, to. To by se mě... Ne, počkejte, já mám vlastně na druhém monitoru, takže... YES! Skype. Mám to. Teď mi asi fakt praskne ten monitor. A ten Neon Cat, jak se tam usmívá úplně a... Ahoj! Jak macko to je. Já tam nesla pice, kámo, já jí... Kámo, a tady jsi nesla vejce! My jsme rozloučili macko a zajebství macko. Jeme zkušenosti na Neon Cat. No, ale to možný. Kámo, hej, co bylo dřív? Vejce nebo slepice? Protože já tady mám vejce i slepici. Oli spadnu, tej, který umřel, dobře. Máš 50 smrtí, tak ti to ušetřím. Hej, tady určitě. Oli. Tak nic. Dream Planet jsme měli, a teď dáme Jungle Planet. Jungle Woods. Pillars just don't feel good when you fall on them. No, neříkej. Já myslím, že to bude John Cena Planet, jak jsi řekl to jo. Cože to říkal, že to bude? John Cena Planet. Jo, řekl, John... Že Jungle? A jo. Ne, já už jsem tam skoro taky byl, hej. Hej, ono mě to portlo na začátek, já jsem si myslel, že už ty už to dal, ty jo. Já už to mám, já už jsem tady úplně. No já tam taky už... Máš to? Big City Life. Pojď! Já jsem tam byl na tou kostičkou už. It seems angered, co je angered? Jo, angered, jakože naštvaná láva. Came by here, what happened, what the fuck, naštvaná láva. Oli, ty jsi naštval lávu? Ježíš, zase jsem se koupal jednou nohou ve vodě. No spíš v té lávě už teďko tentokrát, ne? Ty voho! Ono to vypadá tak jednoduše, ale ve skutečnosti to vůbec jednoduchý není, dámy a pánové, jako. Dámy a pánové. No vidíš, dávám přednost, dávám. Dám. Dávám. Ono to taky divný, když říkáš pánové a dámy. Au.
Počkej, tak... jako první dal jsem to do takový ty malý jedny kostičky, víš co, úplně. No, právě do tý se snažím trefit! Počkej. Tohle jsem nebyl já. To tvoje šauma, já vím, no. Ne, krauma. Krauma, dobře. Void Planet, hej. Vždy, Demon Planet jsme ještě přeskočili. To jsme měli teďko. Jo. What mess these Sky Wars are, just don't fall on the void. To je co, Sky Wars? To je Sky Warsová mapa. No, Skyblocková, já bych spíš řekl, že to je Skyblock, než Sky Wars. Počkej, tam je voda na tom ostrově, na tom ostrovku jednom. My si musíme trefit na jeden ostrovek. Jo, Skyblock! To říkám, že to není Sky Wars, ale Skyblock. What the fuck, furt? Ja, wise. Vážně, já tady skáču z jednoho bloku na... Dobře. To si úplně užíváme, viď? Jak to chceš sakra udělat? No comment. Jak? Tohle bude nejdelší... už! Tohle bude nejdelší video na tom kanále. pokud chceme projít všechny map, všechny levely takovýmhle způsobem. Mám to. Máš to taky? Ne. Jaký máš nejdelší video vůbec? S Adamem asi hodinu. A nevím. Ano, to je Castaway Planet, hele. Sometimes slow and steady wins the race, but this one is too slow. Jaj! Jo, musíš se dostat přes to, no, tam dolů, no. Ještě přes ty pavučiny. To bude docela zajímavý. 2 hodiny. No, bude trvat 2 hodiny. Hlavně teďko se trefit prostě do nějaký tý vody, nebo jako, já nevím, no. Já to dám snad na poprvý. Co je easy, mrtě. Teď se trefí do... Dobrý. Tlač. Tlač víc. Musíš dejchat jako pes. Ne, to je. Já čekám půl. Prej, to bude jednoduchý, nebo pak teď budu čekat půl hodiny a ne. Kámo, to nechceš. Čau, Wendeli. Teď já, hele. Mám to. Jsi mě děláš tady, počkej, teďka já. Koukej na to, koukej na profesionál. Dobře. Teď to fakt nesmím pokazit, protože jestli... To bude karma tohle. Já čekám. Čekám na tebe, pojď. To se bude smát celý národ, jestli. Celý národ ti dám. Tak pojď, no. Celá 60 tisícka. Počkej, tak... JAAA! Až srandu. Já ti to ušetřím, tak pojď. Co si ze mě děláš srandu? Nedá to. A dobře, Monster nebo Dungeon, dáme Dungeon. Hej, to bude úžasný. Oh. No jo, ty jsi vybral něco přímo pro mě. Oh, ty vole, já jsem skoro dál. No, já to taky, easy. Já jsem byl úplně dole. To je easy celkem, no. Pro mě easy všechno. Jako je to easy, jo. Ale... Někdy i ty easy věci jsou už špatný, ale já to mám. To si užívám takových 80 smrtí už a já mám 60, hele, jako nevím, co děláš, Oli. Jo, umíráš, sorry, já jsem zapomněl. Dobře. Ne, tak počkáme do té 82, když to teďko nedáš, abych... Jo, dobře, máš 82. Ne, já to chtěl zkusit. Takže jo, Monster Planet. Slaying mobs to grind those god swords it... What the?! Já jsem to podělal. Vážně? Ale počkej, ale on ti to pomůže vlastně. Tak dík, kámo! Díky! Může, ty vlastně jak padáš, tak on ti to neubere nic teďko ze začátku. A můžeš krásně to pochcat. Co? Vidíš, já jsem takový ochcávač. A jsem dole. Takový pochcávač. Tak pojď dolů. Počkej. Ne, to s... Zase jsem tam! No, teď to bude půl hodiny kvůli tady nějakýmu Olinovi.
Už to bude dělat půl hodiny. Jo. Dobrá půl hodina. No. Dobrý, tak jdeme dál. Kolik jich máme ještě? Castaway, to už... Monster. Raz, tak pojď spirit. Pět posledních. Co to je? Spiritu Santý. Dobře, only the Flower King is able to finish this level. Už tam jsem? Seš Flower King, jo? Už tam jsem. Takže seš Flower King, evidentně. Hm. Já to zkusím. Zkusím to. Mám to taky nice. To bylo easy, hodně. A, zakrčil. Jsem docela divím, že ti to moc neubralo. Pirate Planet! Takový půlky piráti, ne? Mi to ubralo. No, tak aspoň něco. Hej, já to mám. Jdem přede mě, bum. Kámo, to jsou jednoduchý levely úplně. Viď? Že jo, to jsou levely jednoduchý, viď? Jsou jednoduchý, no, já to říkám. Viď, už jsem tam byl. Viď, už jsem se tam čvachtal. Čvachtal jsem v té vodičce. Ale jenom moje mrtvola, no. A bože, tak pojď už. No. Jdi dál, jdem dál. Jdeme dál radši, no, 88 máš. Piráte... Magic Planet! Čo, tak to vypadá dobře! Ty jsou ty olihněné. Olihně, já ti dám oliheň. Olinovou oliheň. Uh-huh. Nebo ne olihně, takový ty... Já to můžu popsat. Máš to? Jo, tohle to je přesně moje mapa, víš co, proto mi to jde, tady jsem doma, tady se cítím doma. Říkám Olinovi olihně. No to je prostě houbičky. Jseš houbičkař. Ne. Okay, tak co, tak pojď, ne? Tak počkej, ježišmarja! Mám to. Okej, okay. Tak jdeme dál. A ještě poslední tři levely, tak to bude za zajímavý teďko. Nebo dva? Hej, už jim dva, kámo, Fallout! Fallout 4! Jdeme to pořádně epicky, dobrý. Hej, tak to je fakt jednoduchý, ale. No ne. Ale jako v podstatě... Skoro! V podstatě to jednoduchý je, ale... Musí se trefit do tady malinkatý dírky. Ale my jsme nároční. Když popravdě u holky to je jednoduchý, tak já nevím. Trefit se do malý dírky. Hashtag sexuální cenzura. No, takže jsi takhle zkušenej. Její poslední level máme tady, 95, kámo, máš zrovna číslo jako roku, kdy jsem se narodil. Forgotten Planet, ou. Oh. Takže, kolik? 95. 1995? Správně. Forgotten... Oh. Mám to na první pokus, na poslední, jo! Oh. A Olif, já mu nechám tu stovku. A mi neřek. Jo. Ne, ještě tu stovku nesmím dát. Poslední dvě smrti mu dám, Olimu, tak pojď, dej ty smrti. Ne, ne. Poslední ne. Smrt, pojď. Pojď, Oli, poslední smrt. Pojď, poslední smrt. Yes, máš tam stovku a začít tě teda hodnotím 10 z 10 IGN a tohle bude všechno pro tohle video, já doufám, že se vám video líbilo, pokud mě nezapomeňte dát like a nezapomeňte se podívat na našeho stovkařského Oliho, který udělal dneska rekord ve skákání do vody, ve čvachtání jednou nožičkou vždycky a to bude všechno pro tohle video, já se vás těším u dalšího videa. Aaaa! Sejte seš. Čus. Čau.